Tak Kubo, jaká je nálada v kabině? Dá se říct, že ta současná podivná situace kolem sportu nějak ovlivňuje tu náladu? To si úplně nemyslím, my se soustředíme na hokej a nálada v kabině je parádní, tam jsou sami mladí kluci, převážně jsme mladí kluci a je tam cítit z toho taková ta dravost, že se na to těšíme a moc nevnímáme nějaké okolnosti, co se týče tady toho covidu. Ale přece jenom někde na pozadí, je tam ta obava z toho, jak moc bude ovlivněná sportovní stránka téhle sezóny? Tak naše práce hra hokej, jako nemůžeme spoléhat na to, nemůžeme koukat na to, jestli něco přijde nebo ne, my se musíme věnovat tomu, to, co máme rádi, to, co děláme, takže když to přijde, tak to přijde, my s tím nic neuděláme, to my neovlivníme, náš úkol je se věnovat tomu, to, co děláme dobře. Dá se říct, že ta příprava byla nějaká jiná, nebo že i pro vás třeba vnitřně je to nějaký jiný, že si říkáte, protože přece jenom úplně nováček už v tom všem nejste, tak bylo to leto jiný? Bylo to jiný v tom, co se dělo v těch novinách nebo média, co dělali, že to každý sledoval, kdo je v karanténě, tak to možná, ale jinak mi to přijde, stejný trenér se stejně, hokej se hraje stejně, takže jenom tady v tom, že ty média to možná víc nafoukly, než to je. Hraje se hokej v Boleslavi stejně jako na Kladně? Jaký byl ten přesun? Myslím si, že na Boleslavi se to dělá úplně jinak než na Kladně. Přece jenom na Kladně tomu šéfuje Jarda Jágr a je to velká osobnost, takže se to dělá spíš podle něj všechno. Tady je to pojatý mnohem víc týmovostí, že ta síla rozložená na všechny hráče, co jsou v týmu. Takže a má všechno takový větší řád, každý ví, co má dělat a to se mi líbí. Co byste si přál o té nadcházející sezóny? Tak jak už to bylo zmíněno, co jsem poslouchal rozhovory, anebo co jsem viděl v tabulce, jak hrála Boleslav. Měli to dobře rozjetý. Já si myslím, že byl černý kůň i playoff, tak bylo by fajn, kdyby jsme se tomu přiblížili, kdyby jsme se tam dostali zase. Kdyby jsme aspoň minimálně měli stejné umístění, jako měla předtím Boleslav a pak se může stát cokoliv, ale prezentovat se dobrým hokejem, aby se na to dalo koukat, aby lidi z toho měli radost a hlavně i nás to bavilo. Nějaké osobní ambice, přece jenom první větší přesun v kariéře? Tak, jasně, určitě každý by chtěl hrát dobře, to je jasný. A já budu rád, když dobře zapadnu do týmu a postupnýma krokama se do toho dostanu a budu od utkání vidět víc a víc. Super, děkuju.